Zdravím všechny příznivce našeho podcastu o skateboardingu. Dnešním 26. hostem je takový nenápadný týpek, který už ovšem na scéně pěknou řádku let je. Zažil vše možné i nemožné. Je to jeden z zakládajících členů uskupení Logger. Je to stavitel amatérských překážek, výrobce vlastních skateů. Je to nenápadně nápadný Roman Špaček. Čau, Romane. Ahoj, Honzo, Sádro. Proč tak zvesela hnedka? Je to dlouhý. Jaká byla cesta? Dlouhá. Venku pěkných 35, 32, 33. Takže no. Dobře, že jsme ve sklepě. Všechno je v pořádku, jak se máš? Mám se. Máš se? To je dobře. Žiju. Léto si užíváš? Užívám. Jaký je vlastně tvoje nejoblíbenější období na skate v roce? Takových 18 stupňů pod mrakem, ideálek. Mám to jako zajímavost, Špaček obecný, Sturnus vulgaris latinsky, známý druh pěvce, má dlouhý štíhlý zobák, krátký ocas a rychlou chůzi, při níž pohybuje hlavou, potravu hledá na stromech, keřích i na zemi. Co z toho sedí na tebe, Romčo? No, zpěv to nebude. A pak jsem přestal dávat pozor úplně. Vulgaris zní dobře. Známý druh pěvce, dlouhý štíhlý zobák. Dlouhý štíhlý zobák? Rychlá chůze. Rychlá chůze úplně ne. Asi moc toho nesedí. Ne, dobře. A ještě tady mám pro doplnění zajímavost číslo 2. V České republice je 3734 lidí s příjmením Špaček. A je tímto 235. nejčastějším příjmením. Věděl jsi to? Ne. Nejvíc vás je samozřejmě v Praze, pak v Brně a pak v Hradci Králové. Dva Špačci jsou třeba ve Vimperku a jeden Špaček žije v Prachaticích. Jen tak pro zajímavost. Děkuju. Tak. Nic hokejovýho tam nemáš ještě k tomu. Hokejovýho ne. Hele, skate shop. Co předcházelo u tebe tomu, že jsi navštívil skate shop? No, to je nečekaná otázka. Velice. Snažil jsem se vzpomenout na to, když jsem byl poprvé ve skate shopu. A to jsem si dále nevzpomněl. Ne. Pamatuju si, když jsem si kupoval první komplet, a to bylo ve Sportu, v Průhonicích, ve Sportissimu, takový ten klasický kompletík asi za dvojku. Fakt. Který byl teda docela pojízdný, až na to, že se to v rozhoupa třeba ani v minirampy nedalo, ale v té době mi to stačilo. Aha. A pár měsíců jsem mě vydržel a pak si pamatuju, že jsem šel do, myslím, že El Niño, a tam jsem si pořídil první komplet. Ale jako, jestli to byla první návštěva skate shopu, to si nejsem úplně jistý, protože jsem se do skate shopu hrozně bál. Ok, a pak dlouhé době to už, to si začínal skateovat, nebo už si skateoval? No to byl jakoby plynulý průběh z toho sportovního kompletu do toho normálního kompletu, takže to bylo jako nějakých, já nevím, 8., 9. třída. Ok. To tam nastoupil spolužák, který jako přišel z Prahy, protože já jsem chodil na základku někam do Uřiněvsi, což je těsně za Prahou. Nebo ještě furt je to Praha, teďka je to Praha 27, přitom Praha má 10 částí asi. Až do Uřiněvsi. Až do Uřiněvsi, protože pocházím z Dubče. Což je kousek od Uřiněvsi. Aha, ty nejsi z Prahy. No pořád je to Praha. Praha 15 a Praha 27. Ty vaše kraje, no, to známe. A kam chodíš tady do skate shopu, jestli do nějakého chodíš? No tak do Darkslidu, to je jasný. Do Darkslidu? Jinam. Já nevím, různě. Dobře. No ještě jsem chtěl říct ten komplet, já si doteď pamatuju, co to bylo za komplet. Jo, no to řekni. To jsi neříkal, že to chceš říct. Teďka by to byl úplně luxusní komplet, a v té době jsem se neobjedoval. To mělo kolečky Spitfire, teda deska na Planet Earth, to myslím, že zkrachovalo hned potom. Kolečka, to už není teda ložiska Independent, Tracky Independent, to byl úplně nádherný komplet v té době. Fakt jo, tak ten stál tak 7, ne? No, nechci vědět, kolik stál tenkrát. Naštěstí jsem to nemusel řešit. Ok. Byl dárek vánoční? Byl to takový nějaký dárek, už nebo si nepamatuju příležitost. Nebo jste bohatí, prostě jenom. Jsme za vodou. Hele, jdem tady ze skate shopu pryč, kde byl úplně tvůj první nějaký spot, patníček, bednička. Já myslím, že to byly. Začal dovádět. U toho kamaráda Honzy Tvrdíka před barákem jsme začali. Tam jsem si dotáhl tenkrát ten komplet z toho Sportu, jeli jsme nějaký downhill. On na mě čekal dole a byl hrozně zklamaný, že jsem si nerozbil hubu. No on to teď nejelo vůbec, jsem se není čemu divit, že jsem to zvládnul. A tam jsme jakoby zavoskovali patník a zkoušeli jsme něco, já jsem tam stál na místě a učil se olí, že? Pak jsme se přesunuli do Kolovrat, kde postavili v té době jakože skatepark, což znamená taková ta prefabrikovaná minirampa z betonových dílů, která úplně nelícovala, takže to mělo třeba 2 cm spáry v kopingu, takže metrový koping, díra, metrový koping. Tak tam jsme se jenom učili houpat, tam jako už tenkrát jezdili kluci jakože roky, ale dokázali to ani dropnout. Jasně. Takže klasický paletový překážky, lavičky volištovaný, to rail vysoký 15 cm.
A začínal jsi sám, nebo měli jste nějakou partičku? No přitáhli k tomu ten kamarád, co nastoupil tenkrát na tu základku, ten aha. Honzík. A tam už byla jakoby partička v těch kolovratech, jakože který už jezdili pár let, tam byl ten, jak se jmenoval, Aleš Kovárna, je to možný? Mm-hmm. To si možná ještě vzpomenu. To si nepamatuju. Nemůžeš. A ten už tam jakože diktoval, už uměl třeba kino. Jasný. Back five. Takže jste měli na co koukat, odkoukávat. Takže tam jsme se učili. No. A tam pak jednou přišel Mirek a řekl, nepůjdem do Strašnic. A i Mirek tam přišel. No. Tak Mirek je jakoby Kolovraty, Dubeč a tady někde Křenice, odkud je Mirek. Jo, takže takhle. To bylo tak jako pro nás nejbližší jakoby skatepark v uvozovkách. Takže tam jsme se poznali. Aha, zajímavý. Co všechno si dělal předtím, než tě zcela pohltil skateboarding? No těsně předtím jsem hrál rugby. Rugby? Což je trochu divný, ale je to tak. To zase jiný spolužák mě dotáhnul do Petrovic, takže jsem hrál za Petrovice pár let. Fakt jo, jsi hrál? V té době, kdy jsme ještě byli malí všichni, takže jsem tam tak jako nebyl úplně za nicku. To je docela tvrdý, ne, rugby? To jo, ale jako zase musím říct, že to je nejlepší sport, který jsem jako týmový sport, který jsem asi kdy hrál, protože hele, já si myslím, parta, tak? Že rugby hrál a i někdo tady byl, teď nevím kdo, ale někdo to říkal, že to hrál. Já vím, že třeba Marek Štefan hrál taky rugby. Jakub Páv taky hrál vlastně, už jsem si vzpomněl. Možná, no? Byla to průprava na skateboarding? Jako odbouráš tam nějaký strach z nějakého kontaktu, no? Ze zemí třeba. Ale trávník je trávník, no, beton je něco jiného. Ok, ale ještě někdo skočí na hlavu nebo tak, nebo dostaneš koňára, granáta, jo. Nebo jsi v mlíně. Jo, tak v mlíně jsem určitě nemohl být, už tenkrát jsem na to neměl postavu. Já jsem hrál při čtvrtku, takže moje funkce byla prostě zdrhnout. Fakt jo, uměl jsi utíkat rychle? Tenkrát ještě asi, jo. A taky jsem většinou neutek. Co říkali doma na tvůj nový koníček? Já myslím, že to proběhlo úplně jako bez nějakého konfliktu, že by to někomu vadilo. No ne, to je v té době to asi nevím. Nebylo úplně tak, jako, že by to mělo nějakou nálepku na sobě, takže to bylo úplně v pohodě. Kde jsi zháněl na vybavení, než přišla nějaká podpora? Brigády? Nebo no co? Tak první práce. Komplet mi vydržel třeba rok, dokud to nemělo, jako, nebylo úplně jako nepoužitelný, takže to vybavení zase tak moc nebylo. A pak přišla éra těch levnějších skateů, takže to byla celá klika, že v té době se objevily ty minilogy, jako ty statusky a zorlaky a tohle, což už stálo jakoby normální peníze, takže to se docela dalo. Kde jste nejčastěji skateovali v této době? Bylo to tam, jak jsi říkal, nebo no, už to objevili ty strašnice? Pár let jsem strávil v těch Kolovratech. Mm. Pak ještě v Úřiněm si ukázal zase u jiného kamaráda před barákem na jeho paletách. A pak přišel ten Mirek a postavil se zrovna Strašnice, já jsem nastoupil do školy do Strašnice, takže jsem to měl kousek. Chodil jsem okolo se koukat přes plot, kdy už to bude hotový a tak. To je náhodička. Ale bál jsem se tam jít, protože jsem tam viděl, že už tam ty lidi jako skateují normálně, jsem neměl ani dropnout rádius pořád. Nevěděl jsem, co je to switch, to by museli vysvětlit, že se dá jezdit i druhou nohou, tak jsem pak blbec stál na místě na parkovišti a zkoušel hodiny switch flip, abych teda jako otevřeli tu druhou nohu. Už takhle dávno. Takže pak přišla éra Strašnice, ta trvala strašně dlouho. Strašně dlouho. Tam jsme natočili s Náhlíkem ty nějaký videa a tak. A celá parta se tam seznámil s Hormonem vlastně a s 3D kytarou jsme tam nějak tak založili. Aha. 3D kytara, to jsme řešili minule s Mirkem. Mm-hmm. Bylo to pro vás top místo v té době Praze na ježdění, nebo? Tak ono v Praze v té době mi přijde, že nebylo moc míst. To si mohl na Stalina, mohl si na Štvanici, mohl si na Scénu. No. Tenkrát se hodně jezdila Scéna, ale tam se chodil spíš v zimě. No a co pro vás bylo nejlepší tady z těch? No pro mě to byly Strašnice, protože to byla prostě moje část Prahy. Jo, takhle. Prostě všechny moje cesty vedly přes Strašnice, takže všechny moje cesty končily ve Strašnicích. A když už jsem se vykopal na toho Stalina, tak jsem šel nahoru, Sucháč mě poslal dolů a bylo to takový, jakože ty Strašnice pak byly takový víc friendly. Kde si to nesnášel třeba nejvíc? Kde se ti jako nelíbilo jezdit? Jo. Pokud vůbec něco takového je možný. To asi takhle nevím úplně. To nedokážu teďka vzpomenout, že by mi něco jako vadilo. Já jsem byl rád, když jako se šlo někam s partou, tak mi bylo všechno jedno, ale jo. Nerad jsem jezdil asi sám v té době. Kromě toho, když jsem se učil ten switch flip na tom parku. Zajezdil jsi prostě kdekoliv, bylo ti to jedno, hlavně když tak se tam když kámoš. Člověk jako začne fakt na dvou paletě volištovaný někde na vesnici, tak to je pravda. Každý spot už je pokrok. To si pak váží jako všeho. Věděl jsi už v téhle době, že budeš jednou stavět DIY? No tak v té době už jsme vlastně stavili, že? Sice to nebyl ještě beton, ale tak tu paletu taky někdo musel sešroubovat. Jasně, jasně.
vedle tam vždycky bylo z nějaký stavby, jakoby nějaký desky a tak, tak jsme si stloukli všechno možné z toho. Jsme postavili spoustu věcí už tenkrát jenom. To prostě nebyl ten beton, no. Tam se ještě dostaneme k betonu. Hele, měl tady pěně takovou legrační storku se svým skate idolem. Nemáš něco takového tady z těch začátků? No, ze skate idolem úplně ne, ale zase se dostanu k tomu vlastně těch začátky, ty skate shopy, kdy jsem vlastně poprvé, tak si ještě pamatuju, když tenkrát vyšlo, myslím, že Flip Sorry, nebo jsem si jistý, že Flip Sorry, a v boardu na to byla recenze, jakože to bude nejlepší tým, nejlepší video, prostě očekávání hrozný. Já jsem v té době viděl, co jsem já viděl, první video, co jsem viděl, teda bylo Black Cat, kde byl Jerry Su a Louis Barletta, takže už jsem měl nějakou představu a možná to formovalo trochu, jak jsme pak jezdili, protože to i s Mirkem jsme viděli to video. Ale pak vyšlo to Flip Sorry a já jsem si tenkrát šel do rock'n'rollu, jakože jestli mají tu VHS s tím kamarádem ještě do základky a oni, že ještě ne, že to má přijít každým dnem, tak jsem tam šel o 3 dny později, oni furt že ne, tak jsem šel zase a zase že ne a že už dobrý, už nechoď, my ti zavoláme, až to přijde. Tak mi zavolal, já jsem tam přišel, tak kazeta stála tenkrát asi 800, to bylo jako strašný. Tak jsem tam dal, stál teda 780, protože tenkrát tam řešili, že mi nemůžou vrátit a vrátili mi jakože ty 200 nebo kolik teda. A nějaký týpek prostě, co tam tak jako zevloval, mi dal 20. Jakože ze svýho, jakože v pohodě, tak oni kluci nemají, tak toho běž. A vyšli jsme ven a ten kámo říká, kámo, ukaž to, ty máš klosovu 20. Nechci. Tak to jako, já jsem vlastně nevěděl vůbec, kdo to je v té době, ale on z toho byl nadšený. Takhle dal ti 20, jo? Ze svýho, no. Ty král. Nikdy mu nevrátím. Hele, vzpomeneš si na svůj nejlepší den na skateu? Jako byla určitě spousta dobrých i špatných dnů, ale že bych si vzpomněl i na konkrétní. Vracel si víc než normálně, nebo? Já nevím, asi ne, pokud s tím nesměruješ na něco, že víš o něčem, ale... No, k tomu se můžu dostat jenom nikam jinam, než vzpomeneš si na svůj nejhorší den na skateu. Tak to bylo, těch bylo asi víc, asi tak každý úraz, který mě trefil, že? Jo, a těch bylo pravda, spousta. To je pravda. Takže můj poslední nejhorší den na skateu byl asi tak před rokem a 11 dněma, kdy jsem si utrhl to kolínko. Jo? Proto byl taky vstup, takže ano, asi to sedí i časově. Ale už skateuješ, ne? Už se můžu vozit. Už se můžeš vozit. Takže dneska se svezem. Byly ty přetržený vazy, jsi říkal? Přední křížový vaz přetržený. Přední křížový. Bylo to nejhorší, co se ti stalo na skateu? Asi ve finále, jo, protože když si vezmu, že jsem měl těch úrazů spoustu, jakože ruce, no pak to vyjmenuju všechno, ale pak jsem, jako on to asi všeobecně, jako kdo to měl, tak ví, že to koleno je prostě na nejdýl a vlastně už to dost často, už to prostě není ono. Proto dost lidí jakoby končí tím kolenem právě, jako asi i v hodně sportech, jako myslím, že fotbalisti to budou mít to samý. A prostě koleno je svině, že to prostě trvá těch 8 měsíců, musíš jako rehabilitovat a dávat si na to bacha a pak doufat, že to vlastně ještě někdy vůbec bude dobrý. Takže já jsem teďka ve fázi doufání. A děláš pro to něco? Chodil jsem poctivě asi půl roku na rehabilitace. Teď jsem to teda už trochu vyzevloval, taky mi to hned nateklo zase, když jsem se šel po dlouhé době projet, takže teď se zase asi vrátím k nějakému cvičení. Začal jsem teda hodně jezdit na kole. To je dobrý. Což mám pocit, že se taky teďka hodně stává starším nebo mýmu ročníku, že začíná hodně jezdit na kole. Hodně často se stane, že člověk potká známou partu v elastickém oblečení, což je takový jako docela šok. Jo, to že se lidi mezi sebou nepoznají. Nedávno jsem přijel do satelit na kole a zastavil jsem vedle makrely a říkám čau. Ona mě jako fakt dlouze koukala. Tak jsem si sundal brejle, helmu a teprve potom mu došlo, že jsem to vůbec já. Elastáky nezdravím. A to ani nemám elastáky, ale prostě si dáš tu helmu a už vypadáš úplně jinak. Jezdíš s helmu? Občas. Máš strach? Ne. Ale mám pocit, že to je taková už jako povinnost, že už si připadám blbě, když jedu po té cyklostezce a všichni ty helmy mají a koukají na toho blbečka, co tam jde jako v roztraném tričku. Vrach, sebevrach jde. No. To jsou věci teda. No a co jsi tam měl teda za ty zranění ještě? Jsi to chtěl vyjmenovat? Povídej. No chtěl. No nechtěl, ale no, já chci. Říkal jsem si, tím získám nějaký čas, protože to je docela... Jo, tím něco naženem. Tak, ale říkaj to pomale teda, ne. A od zora nebo od zlo? Hele, odkaž chceš. Tak první asi jakože můj úraz, na který si vzpomenu, ten ještě není skateový ani, ale to mi bylo tak 6 a pamatuju si to jako docela živě, jak jedu, mě máma veze na kole, tak ví, když byly ještě ty sedačky pro děti jakoby vepředu před řídítkama a měl si ty nožičky na tom předním kole z boku. A mě z nějakého záhadného důvodu si pamatuju, jak mi projítá hlavou, co se stane, když jako tu nožičku takhle jako tam šoupnu. Tak to byla moje první zlomenina. Aha. Což možná jako už napovídalo tomu, že to nebude poslední zlomení. Mám ti se nic nestalo. Ne, ona ta dětská nožička zase tak moc nevydrží, takže to jen tak jako zapinká. Je to, že? Takže.
To byla moje první zlomenina a pak už teda přejdu rovnou k těm skateovým, takže tohle zápěstí mám dvakrát sešroubovaný. Aha. To bylo nějakých 2005, když jsem dropnul v okno v Agri jedničce, myslím, že to začíná video. Agri video, jasně. Tak tam jsem, mám záběr jak dropu, ale pak jsem teda šel k doktorovi už konečně a ten mi řekl, že to mám zlomený asi třeba 3 roky, že už s tím možná neplně nic dělat, tak dvě operace a nějak tak ta ruka funguje. A promiň, cože jsi to dropoval v okno? V okno na bluharské škole. Je to bluharská škola, myslím, pod baba. Ano. Taky to červený. Takový to červený, tak tam je takový okno v tom volejdu, tak takový blbý nápad, jen tak ze srandy, že dropnu okno. Skončilo to tak, jak to skončilo asi, nebo odstartovalo to, co to odstartovalo. Nedropujte okna. A neskákejte z balkónu, k tomu se ještě taky dostanu. To tam mám. Jo, tak se k tomu nedostanu, počkám. To je až do bonusu. Okay, tak to, tenhle kotník vynechám. Lokty oba dva jsem měl venku. Kde venku? Jakože dislokovaný, vyhozený oba dva lokty. Lokty vyhozený. Tenhle ten loket jsem si vyhodil hned po týhle ruce, když jsem ještě měl sádru. Jak se dá vyhodit loket? Těžko, ale jde to docela jako ve finále snadno. Aha. Takže to jsem měl ještě sádru takhle krátkou, už na týhle ruce po té operaci a povedlo se mi vyhodit loket, takže jsem ani nešel radši k doktorovi. Měl jsem to prostě obrovský, ale... Jak jsi nešel k doktorovi? Jako? No, připadalo mi trochu blbý, jakože když mi řekli, dejte si klid, dokud vám to nesundáme a já jdu na snowboard a vyhodím si loket ještě s tou sádrou. Ty jsi snowboardovat se sádrou? No s tebou ne, ale jako s Mirkem zase. No. On, jasně. Za vším hledej Mirka. Pohoreček. A tak jsi normální chodit se zlomenou rukou snowboardovat? A tak kdo neskejtoval se zlomenou rukou, skejtoval asi každý, kdo měl kdy zlomenou ruku, tak to prostě nevydržíš. Já jsem s tím jenom jezdil na rehabilitaci, pak jsem to měl z kopce. A jinak jsem neskejtoval, jenom jsem se vozil. Takže se ale skejtoval. A párkrát jsem spadl, i když jsem se jen vozil. No. A tak. Takže, a tak. Takže to necháme teda. To ne, ještě můžeme, ještě ramena byly obě dvě venku. A ramena vyhozený, taky jo. Oba dva kotníky ještě potom a sešroubovaný kotník a sešroubovaný nárt vlastně v kotníku a druhá ruka taky sešroubovaná. A tak, no. Každý rok něco. Ty jsi plný železa jak vesmír. Ty musíš vrzat trošku, ne? Ještě furt nepískám na rentgenu, takže dobrý. Máš nějakou olejničku nebo mažeš se něčím? Občas. Tak, sponsoring závody, když už se to začalo rozjíždět, tvůj skateboarding. Kdo byl tvoje první podpora? Posílal jsi nějaký sponsor tapy nebo řešil jsi to nějak nebo snad to? Já jsem se nějak náhodou dostal tenkrát do rock'n'rollu, když tam byl ještě Vašek Puto, team manager. Aha. A to bylo, to jsme si myslím, že s Kubou Brožem posílali záběry. On tenkrát už točil, myslím, že Robotics profil, jeho ztracenej. A my jsme točili Logr, Egríčko dvojku. A nějak jsme si posílali záběry a on najednou píše, jo, super, koukáme na to s Markem. Okay. S Markem Záprážným na to asi tenkrát koukali. A je tady Patrik už tenkrát dělal v rock'n'rollu. A pak mi volá Patrik, že to vlastně ukáže Puťákovi, ať přijdu do skladu. Takže se to tak nějak jako náhodně seběhlo. A on jsem přišel za Puťákem a ten už se mnou mluvil, jako, že hotová věc, tady máš, jako, hodíš se mi sem, budeš jezdit za Black Label. Hustý. Tady si vem jednoho skejta a tady máš tričko, druhý tričko, mikinu a až budeš něco potřebovat, tak se zase ozvi, no. Romanovo první tričko od sponzora. Jedno ze dvou. Vidíte ho? Black Label. Hezký, furt tam je. Furt ho nosím. Dobrá gramáž. Je vypraný. Má něco za sebou. Až na to, že byl na tom popelníku, ne? Já jsem si říkal, proč je od popela. Promiň. Jsem chtěl. Památeční tričko. Tam je věcí, co tam ty to položíš na popelník. Ne, pardon, jdeme. Já jsem si to nevšiml předtím. Takže Black Label, jo? Mm-hmm. Teda já jsem tam teda vůbec, jako, když se to teďka vezme člověk, jaký byl Black Label jakoby světový, tak to jako úplně smysl nedávalo, ale asi... A jo, asi tak ty jsi taky takový v Blacku. No, že bych jezdil velký věcí. To asi ne. To byl fakt první sponzor hnedka takhle z rock'n'rollu, jo? To byl určitě první, protože byl i předposlední. Předposlední? Pokud já nebudu počítat, že mě Mirek ze Soucitu pak přidal do Dark Slide týmu jako takovýho jako zasloužilého veterána už jenom. Jsi hodnej, Mirku, děkujeme. Počkej, fakt tam bylo jenom tohle? No potom byl samozřejmě Era Killu, že jo? Jo, Kill, tyva, to jsem úplně zapomněl. Venca, zdaravíme Vencu, zdar. Jo, to jsem vlastně za to taky jezdil. Mm-hmm. To jsme, za to jezdil asi hodně. Za to jezdil dost lidí, ale to jezdil dost lidí. Jsem měl ještě to štěstí, že jsem jako z Vencu, jak jsme se znali dobře, protože nevím ani proč, on jak měl tu minirampu pak a takhle, tak jsme se hodně vídali a měl jsem tu možnost mu třeba i testovat vzorky bot a takhle, takže jsem vyzkoušel spoustu věcí, takže
musím říct, že to bylo super a děkuji za to. Na tom Jiřáku to měl na tom. Měl to na tom Jiřáku. Měl to na Jiřáku a potom to měl v Karlíně. Jo, pravda. Tam byla ta mini rampa tenkrát ještě. Aha, aha. A pak to bohužel skončilo všechno. Tak zdravíme Vencu z Kilu. Chtěl jsi víc ty sponsoring nebo sponzoři tebe? Já myslím, že ani já, ani sponzory mě nikdy nechtěli. To první se bylo tak náhodou a tam jsem zjistil, že fakt jako v tom neumím chodit. Co po tobě chtěl tenkrát Vašek Puto? Aka. No Vašek po mně vlastně jako, ani nevím, jestli po mně něco chtěl, on vždycky jako mu stačilo, protože v té době už jsem se znal docela s punkerem dobře, takže jsem měl docela dost fotek v boardu. To jako bylo furt jako, že něco, protože punker vždycky objevoval nějaký šílený spoty, který nikdo nechtěl skejtovat, tak se mu docela hodil. Bruslavský. No jako všelijaký. Takže díky tomu jsem měl furt něco v tom boardu a to asi stačilo v té době a on tam Puťák hlavně byl docela krátce po tom, co já jsem tam začal jezdit a pak ho vystřídal, myslím, že Michal Vavro. Hmm. A tam už jsem fakt zjistil, že ta komunikace se mnou je asi příliš složitá na to, abych byl sponzorovaný. Ty jsi to zjistil první, že komunikace s tebou je složitá? Nebo to zjistil napřed? No myslím, že to tak nějak jako všeobecně vyšumělo, že jsme si spíš přestali nějak tak, nebo já jsem se přestal ozývat a už jsem jako i pochopil, že ani není důvod, abych se ozýval. Nevím, prostě jsem nějak, ta komunikace tam nikdy nešla. Tím teda odpadá moje další otázka, která zněla, co po tobě chtěl tvůj první a poslední sponzor, jestli v těch nárocích byl velký rozdíl. No. Takže to nemá smysl se vůbec na to ptát, když jsi měl jednoho. No oni asi chtěli tenkrát ty fotky, že jo, ale co chtěl Vensa? No to já nevím, co chtěl, protože já se ptám. A oni možná chtěli to, co se dělo, protože v té době jsem vlastně měl ty fotky v tom boardu a točili jsme ty agree videa, takže ono to jako bylo, docela toho materiálu bylo. Takže možná proto jsem nikdy nepřišel ani na to, co chtějí, protože a on tady, to tak nějak dělo. Já on nevím. Tady Venca říkal, že občas šli s Karličkem na oběd a už nepřišli, takže si třeba ani nevšimli toho, že už tam nechodíš ty. To je možný, protože vlastně, když jsem tam byl naposledy, tak si vzpomínám, že jako jsem si bral tenkrát už nějaký poslední skate, jakože to byl asi určitě poslední, protože pak už jsem neměl odvahu tam jít znova. A zjistil jsem, že tam jako nemám ani založenou složku, že si beru věci a on jako si říkal, jo, bych to natušla, to je v pohodě. Bavili tě v té době závody, nebo si to bral jako nutné zlo? A nebo všechno závody. Dohromady? Bavilo mě jezdit na závody. Jo? Závody mě nebavily, protože jsem nikdy nedokázal nic udělat. Když přišla ta moje minutka, tak jsem se rozjel, narazil jsem do překážky, udělal jsem to 4x a minuta byla pryč prostě. To jsem byl vždycky největší trému, jaká může být. To jako to je totální blackout, jakmile si řekl moje jméno, tak jsem začal úplně se studený pot. Jak ty nohy úplně nemohl jsem tak dýchat, jako, jenom jsem narazil prostě. Ty nohy se úplně tak jako proměnily a vůbec jako nefungovaly, jak měly. Začal jsem být unavený, chtěl jsem jít čůrat, nemohl jsem nic prostě. Jsi chtěl zvracet většinu. To ne. To čurání bylo takový. Jakože. Fakt to. A ten chlad najednou. A to ticho. Ticho. Úplný ticho, že? Sám. Tunel před očima, který ved na ten první rail, který jsem narazil. A tím to skončilo. No. Ne, teda pokaždý, jako občas se by to i povedlo, ale... Ale bavilo mě jezdit na ty závody, protože tenkrát se prostě sešla po celé republice, jako když se o ČSPčko v nějakém roce 2006 třeba, tak to se prostě sešla hrozná jako parta lidí a bylo to super, že? Zůstat pak přes noc a bylo super. Které byly první závody, co jsi jel? Wow. Tak možná kvůli tomu, že to jsem měl to tunelové vidění, tak ani tohle si nepamatuju. To si fakt nespomenu. Ne? Vůbec? Ani čuk. První závody ty jsi nespomněl. A vy jste v té době točili s Náhlíkem videa. Jak se ty videa jmenovaly? Kolik jich bylo? Kde se dají najít? Dají se vůbec najít? Všechno se dá najít. Asi to ještě bude na YouTube na Náhlíkovém channelu, že? Jo. Na skateroku už to asi nebude. No a o co šlo o to video? Kdo tam všechno byl? No, tam bylo spousta lidí. Ne, tak jako taková ta klasická parta ze Strašnic v té době, ve Strašnicích, jako, jak říkám, to byl Stalin, Strašnice, Štvanice, to byly takový ty komunity a Lodžiny, to byla taková separátní věc už asi tenkrát. Okay. Takže to určitě, kdo byl v prvním a v druhém, to už si teďka nejsem úplně jistý. A kdo byl v té strašnické partě? Pro nestrašnický z té doby. Nestrašnické z té doby, tak nejvíc asi známý člověk ze Strašnice pro mě asi Kuba Brož, že? Aha. Já myslím, že i když mu vyšla ta Praha 2003, 2003, děkuji, tak tam má jakoby dost záběrů, v té době vlastně i skateparky byly ve videích, že? Takže tam má už těch Strašnic, takže to byla prostě jako největší strašnická hvězda. Aha. Vlastně ani nevím, jestli on měl v těch agree videích part, tam možná neměl nic nikdy, tam měl
Matez Broš Part ve dvojce. Mm. A pak tam byl Mára Štefán. Martin Pek tam měl vlastně taky part s Kadlcem tenkrát ještě dohromady, což byly taky jako, to už byly fakt jako, teď se to člověk podíval, jak to byly furt jako dobrý profily. Ty, jejich, ty ostatní už zase tak dobrý nejsou teďka s odstupem času. Hormon tam měl určitě profil, možná ve obou, Peparot, Alkogang. Alkogang, co mi něco říká. No, jako spousta lidí, no? Spousta dobrých lidí, kteří se pak tak jako rozutekli a vlastně po té dvojce už ty strašnice nějak tak skončily. Pak jsme chtěli začít ještě točit trojku, možná z toho ještě nějaký záběry byly, ale ta éra těch strašnic asi skončila tím, když odešel Bimbo a bylo po všem. Začali koloběžky. Kdo odešel? Bimbo, správce. To takový ten nepříjemný týpek. Takový ten nepříjemný týpek, co to tam držel. Zamlouvám, třeba jsi nebyl, ale pro mě v té době no, nepříjemný jsem byl v šoku. Jasný. A nepříjemný určitě doteď. No ale pokud tam nejezdili koloběžky, tak byl nepříjemný. To byla ta výhoda té jeho nepříjemnosti, že on je tam prostě ani nepustil. Nepříjemný ve správnou chvíli na správném místě. Pak to skončilo. Teďka už tam asi nechodí vůbec nikdo. Zmiňoval jsi tady prostě Alkogang, Peparot. Já si to taky takhle matně pamatuju. Můžeš to nějak jako víc přiblížit? To... No. Co to mělo, co to bylo jako za to uskupení? Byla parta mladých pankáčů, co skejtovali ve Strašnicích. Ano. A tak ten jejich skateboarding tak přecházel jakoby spíš v takový jakoby mladistvý alkoholismus. Skateboarding přecházel v mladiství alkoholismus. Ale pak se to samozřejmě zase narovnalo. Většina z nich teďka jsou inteligentní, soběstační lidé, takže nechci nějak urazit, ale divoké mládí samozřejmě. Úspěšní a bylo mladí. Tam, tak bylo to bylo možná tím vlivem i tam, že chodili hodně bajkeři do Strašnic, tam byly jakoby tři komunity, skejťáci, roleři, bajkeři. Koloběžky v té době fakt jako to vůbec neexistovalo. Ještě brusle vlastně. Takže možná vliv těch bikerů ještě, protože byly jaký pankáči hodně bikeři v té době, tak ten a taky hodně uměli chlastat, tak to možná nemělo taky velký vliv. No. Ale vtipný historky radši bych vynechal. Nějakou klidně nepublikovatelnou. Ne? Ne, že bych si možná bych se ani nespomněl, protože bylo to prostě jako. No dobře, bylo to určitě hodně, krápit. Ale nechci vytahovat na ně nějakou špínu. Třeba to ještě někam dotáhnout do politiky a tak. No teď se pořádku přece. Stejně jako o hormonovi nesmíme říct nic špatného, protože nikdy nevíme, co z něj bude. Ještě trošku k těm závodům. Který závody byly nejúspěšnější pro tebe? No. Těch asi moc opravdu nebylo. Jo, tam asi jedny. Jednou ve Strakonicích možná. Tam se mi povedlo vyhrát bez trik. Fakt jo, co jsi udělal? Big spin front bar. Na takovým rejlíku dolů, což v té době stačilo, že teďka už to udělá úplně každý, ale v té době se moc jako tyhle věci ještě nedělali. A pak asi Horse Feathers Cup, kde by to asi mohlo být? Plzni. V Plzni, že? A býval v Brně. Tak v modrém v Plzni. Ale do Brna bys asi nejel. Tak tam se mi povedlo snad být druhý a to byl asi nejlepší výsledek, co jsem kdy mohl mít a měl. Musím tady vzpomenout. Pamatuješ si na Buddy Cup? Pamatuju, vidíš. Já, to se jelo ve dvojicích, že jo? Mm-hmm. A já jsem si ten, teda já ne, kolega si udělal kotník a museli jsme vám přenechat naše místo. A mm-hmm. Vidíš, no, to je pravda. Protože vy jste byli hned pod náma a my jsme vypadli. A pamatuji si na to? Pamatuju to. Za váma přišli a hej, tak je to vaše. Jsem měl velký štěstí, že mi byl losem přidělen makrel. Ty jsi měl makrelu, že? No, ač to byl Buddy Cup, tak mě nějak, já nevím, s kým jsem tam vlastně ani, ale jste možná jel jen tak na blind. Počkej, losem, to jsi mohl vybrat, ne? Ne, jakože losem, právě že všichni měli už jako dvojici, že jo, ale já jsem tak zůstal jako byl sám a makrovi se pravděpodobně někdo zranil, protože nevím, proč by si jinak vybral mě. A z nějakého záhyru jsme pak jeli spolu a makra tenkrát jako tam udělal ten frontside flip těch schodů, že jo. A jo? To jsme snad i postoupili. Ježiš, to potom bylo, díky tomu. To bylo hrozně strašidelné. Nebo jsme postoupili kvůli tomu, že ty jsi něco udělal. No vy jste postoupili, vy jste vůbec neměli postoupit, kdyby kolega si neudělal kotník, ale tak jako samozřejmě nepojedu sám za dva, to ani nešlo. Ale už jsem trošku ožrali, jako proč se jedou závody v klubu, co je za blbost. A přenechali jsme vám to a vy jste se dostali docela daleko, že? No asi jsme jednou dokázali postoupit, pak už nevím, jestli se postupovalo, nebo už se jenom vyhlašovalo, ale jestli jsme jednou postoupili, tak pak už jsme skončili poslední z těch postupujících. To byl takový můj dobrý úděl. Pamatuješ si, jak tam byli ti vyvolení, jak tam běhali mezi náma na té kalbě? Tak to se pamatuju vůbec. Nepamatuješ si, tak jeden Šrek a tak? Vůbec, ale vůbec. Pamatuju, že jsem spadnul ze židle na té kalbě, ale to je tak všechno. To je možný, to je, tam se hodně padalo. No. To byly taky krásný závody, které se dělali v zimě nebo v létě, v zimě. Tohle možná nebyla zima. Takovým obrovským klubu. A normálně byly závody prostě v klubu. A jelo se to po dvou. Kdo
si to pamatuje, tak si to pamatuje. Může zaspomínat. Oproti Flóře se to tam nemlžilo, takže jste pak nemohli umřít, když jste skopli radius. Stavení DY spotu. Tak je široká otázka. Co jsi postavil jako první a stojí to ještě? Ježišmarja, jde zvočíte. Tak když vynechám ty dřevěný věci hned v těch kolovratech, ty paletky a tyhle ty věci, tak první, co jsme se pokusili udělat z betonu, to bylo ještě zase s Mirkem nečekaně. Asi u toho byl i hormon. A možná nám tenkrát přišel pomoc i Lucuk, úplně jako, jako konzultant. Ano. A to bylo ve Strašnicích takovým jako opuštěným, vypuštěným bazénku, co tam je někde na točně tramvají jedenáctky, nebo tenkrát tam byla točná jedenáctky, teď nevím, co se tam točí za tramvaj. On to docela i jako ve videích byl ten spot, jakože ty lidi jezdili jako gap dovnitř do toho bazénku. Mhm. Tam byly jaký bariéry a na to, že vybetonujeme jako rádiusíky dva před nějakou, přes nějakou rouru. Tak se tam šli večer s kýblem betonu, že to tam jako nahodíme, aby nás nikdo neviděl, zrovna nějaká paní venčila psa. Ta komunikace samozřejmě už neproběhla tak, že by to mohlo dopadnout dobře. Zabetonoval... Nedokázali jsme jí přesvědčit o tom, že to jako není poškozování, ale něco špatné. Jako, že to je dobrý, něco zabetonovat. Jako, že děláme takový jako gerila. Že jste jako, že jste z obecního úřadu. Jako... Tak to jsme jí nepřesvědčili, ani povolení jsme neměli nic, no, takže... Ale jako tak nějak odešla, jako ne s nejlepším tím pocitem asi. A pak když jsme se vrátili druhý den to zkontrolovat, jak to dopadlo, jak to bylo celý rozrytý klackem a bylo po všem. Fakt? Že to byl náš první jakový pokus. OK. A pak další byl asi, že Radek Hruška, myslím, tenkrát ještě z boardu vymyslel projekt, což bylo pod Inside Builders, jakože Inside značka oblečení. A v rámci toho jsme jakoby do každého dílu boardu postavili nějaký malý betonový spotík. S punkerem a takhle, to zase měl pak Mirek s punkerem hlavně pod hlavičí, jakože pod, tou, pod kontrolou. A to jsme postavili takových jako, nevím, možná 10 spotů, některý větší, některý menší, po celý Praze, dokonce i na Slovensku něco stavili, v Plzni jsme něco stavili. Takže pár čísel jsme naplnili tímhle s tím. Tam jsme asi získali nějaký skills a nějaký, ještě, tak proto možná ještě v té době vyšlo vlastně to Pontusovo první video Strongest of the Strange. Jo, je to to první. Jak má to. A tam se najednou, tak to byl ten největší boom asi pro Evropu, jakoby těch DIY spotů a tohle. Teď nevím, jestli říkám dobře DIY. DIY? Já říkám DIY. Teď budu za... A nebo do it yourself. Lepší. Je nějaká stavba, které si ceníš nejvíc? No tak teďka ten playground je asi jakoby to nejvíc, co jsme vlastně udělali. Asi to i stojí nejdý. No některé ty věci vlastně stojí doteď už z té doby. Jako Vltavská? Nebo... To je Eden. Za Edenem, zastávka vlaková Eden. Takový velký DIY spot. Řekl bych, že je modrý, ale teď už je asi oranžový a teď už je možná celý posprejovaný. Tak tam jsme každý rok něco přistavovali, teďka bohužel dlouho nic. A kde to je přesně, pro ty, co neví? Vlaková zastávka... Je to stávka Eden? To musí být Strašnice. To musí být vlakem, jako? Strašnice jsou zrušení, takže možná přímo za stadionem Slávie, je to Slávie. Za tak stadion Slávie bych v životě nešel. Vedle takový krásný ubytovny, tak nedoporučuji chodit tam sám a nějak potně, ale jinak je to tam úplně v pohodě. Aha, a co tam je? Co to je za spot? Je to takový bývalý asi volejbalový hřiště, nebo něco takového asfaltový, strašně špatný povrch, ale nevím, proč jsme nenašli nic lepšího. Tarzan tenkrát si vystupoval, jakože to bude ideální, protože on to odřízlí od všeho, kromě té ubytovny. Ubytovny? Vedle je taková ubytovna, kterou, o který možná i točil nějaký dokument, jakože nejšílenější podmínky na ubytovně, ale... Aha. To jsme nějak v té době neřešili, prostě jsme tam postavili spot a chodili tam i jako z dropinu to tam čistit a říkali, jak je to super, že jsme pro tu komunitu něco postavili, my, ale pro komunitu. Pro ty, co neznají mladšího data narození, dropin byla protidrogová organizace. A pardon, abych tady... Pana Béma. Ne, že tam byli kluci z jiného pořadu. Něco betonovat. Jenom tak pro upřesnění. Ano, pardon, pokračuj. Já teď jsem si trochu... To... Já taky to... úplně, ale... Možná jsme to uzavřeli. Mezi možná si nemyslím, že jsme to... Čeho si nejvíc ceníš tady toho za tím Edenem? Tady té stavby za Edenem u ubytovny. A pak chodili tam z dropinu to čistit, od stříkaček a tak. Mm-hmm. To jste to nemohli po sobě uklidit, nebo co? Děti z ubytovny tam chodili skejtovat. Tak ono to musí člověk uklízet furt průběžně, oni se tam furt schází, jakoby. Asi to je jako dobrý místečko na to, jak tam odlehlý. Když jsem tam nebyl od té doby, co postavili to nový nádraží, takže třeba už je všechno jinak, třeba už to tam ani není. Třeba jsou tam jenom stříkačky. Ano, jako se tam chodí skejtovat furt, takže to pořád ještě stojí. Aha. Jak vůbec probíhá realizace?
do-it-yourself spotu. A to budu říkat takhle celý, ať se... Chaoticky. Ať to nespletu. Chaoticky? Většinou se jakoby sejde parta lidí, kteří se si vezmou hodně piva sebou a opřou se o lopaty. Nějaký stavební plán? Ne? Plány většinou úplně nebyly, jakože vždycky jsme věděli, že musíme udělat přece bednění na ten rádius a udělali jsme ho někdy možná jednou, jinak... Tak to tak vypadá, jako, že některý ty rádiusy úplně tečou, některý jsou jako bank a některý vlastně jsme museli zabetonovat znova. Když to tam musí dát to bednění, by to nedrželo, ne? No, jasně, že musíš, no. OK. Ale je to beton, to snese hrozně moc. Si rozmyslím jedna rádius po vás teda. V průběhu jsme se učili a zdokonalovali, takže některý už ano měli i boční bednění a takové věci, že nám to neteklo do stran, tak, takže jako to bylo lepší, ale většinou to probíhá tak, že se prostě jako míchá beton, hází beton a pak se začne stmívat a začneš hladit jak o život, svítit si telefonem a doufáš, že to prostě stihneš. No. Plány teda nikdy žádný moc nebyly, spíš, nebo když byl nějaký plán, tak se změnil okamžitě už při první tý lžíci betonu. A v nějaký falešný stavební povolení se nepořizujete? To ne, takhle daleko jsme se nedostali. Takže zmaltovat cihlama a cementem umíš, jo? Nemyslím si, že kdyby nějaký zkušený zedník se na mě podíval, tak řekne, že s tím umím. Ale vím, že to mám prostě smíchat v nějakém poměru, dát tam vody tak, aby se to celý nerozteklo, anebo to nebylo úplně suchý a doufat, že to vydrží do druhého dne, než to někdo zničí, no. Neměli jste žádný konzultace s nějakým zedníkem? No tenkrát jsme měli toho, nechci říct, že Lucuk je zedník, ale měli jsme aspoň toho odborníka Lucuka na ten první. Aha. A pak už to šlo nějak všechno samo, tak ono si přečeš na tom pytli, že to máš zamíchat s pískem nebo se štěrkem v nějakým poměru a jedeš. No to jo, ale tak jasně, no, dobře, no. Nestavili jsme žádný výškový budovy, všechny ty naše rádiusy měli tak 1,20 m maximálně, jestli vůbec, takže tam se to nemusíš nějak bát. Jak říkám, beton snese hodně moc. Takže barák bys postavil betonový? Ani základy. Ty základy se vylejou, ne? No, to nestavíš. Už tam bych selhal. No, tam nemusíš hladit, tam jenom liješ. A řekneš stop, hotový. Pořek stavitel. Hele, stavíte ještě dneska, nebo jak to je? Kdo staví? Byla velká, velká pauza. Kdo to staví? Věřil jsem, že přes covid vlastně, když nebude se co by, takže něco uděláme, neudělali jsme nic. Lidi stárnou, mají víc práce. Umírají. Nová parta nějak se nenatkla do toho, takže je to takový smutnější teďka. No. Nová takže parta nechce běhat nikde s Maltou. Naposledy, myslím, že tak jako 2 roky zpátky jsme na tom playgroundu něco spíchli a od té doby si teďka na nic nespomenu. Já jsem si teda už nespomínal spoustu věcí. Já mám se určitě něco stalo. Jako. Zpětně si uvědomím, co všechno jsem řekl za blbosti a neřekl jsem nic, co jsem chtěl. Hele, s kým jsi nejčastěji to stavěl, nebo co to bylo za kru? Zase za vším hledat Mirka, no. Jména, chci jména slyšet. Jo, takhle, vlastně neříkat jména. Ne, chci slyšet jména. Ne, nemůžu říkat jména, teď mi to došlo. Proč jsem říkal? Tak. Co? Jsme mluvili o tom povolení, teďka chceš jména, to je nějaký podezřelý teďka. Mimo záznam nic, prostě. Úplně zmátl. Takže Mirek Kvapil byl hlavní stavitel. Polír. Aspoň by se musel říkat celý jméno. Mir Pil. Tak tenkrát, jako, když to byl přes ten board, tak to jsem říkal, to byl Mirek Punker, že jo? Punker, to hlavně pak Punker vlastně táhnul asi tohle z toho. No a pak Mirek se to vlastně hodně chytnul a díky němu vlastně pak vznikl i ten playground a tyhle ty věci. Prostě za vším hledej Mirka, protože to je jediný člověk, který je schopný něco zorganizovat jako by z té naší neschopné party. Dokud někdo neřekne, já ten beton koupím, tak nikdo se ani nezvedne ze země. Spíš je dobrý, když s ním přijdeš už a už to... No. No, chápu to. Je někdy těžký se domluvit. Kdo je nejšikovnější z té party? Do it yourself stavitel. Já myslím, že to banda úplně levých lidí. Jako. Jo? No, Mirek to určitě není. To je jako, to je doopravdy lopata. Ten jako... Ne? Má docela sílu na to, aby zamíchal pár pytlů, než si dá nějaký to pivečko. Ale zase on to na začátku zorganizuje všechno, takže všechna čest. Ale pak ví, že na to už nemá moc šahat. Hele, nějaký zkušený hladiči tam určitě by se našli. Každý mu jde něco, no. Matěj Křeček je výborný hladič, to musím jako vypíchnout. Cože? Ač toho moc hladič? Nezúčastnil. No, samozřejmě, to je jedna z nejdůležitějších. Vysvětli lidem. Pozice je to závěrečná fáze toho úpravy betonu, aby byl prostě takový, jaký má být a byl rovňoučky. No, dalo se potom jezdit a lidi ze Stalina na to nenadávali, že to jako je na piču. Já si myslím, že ze Stalina tohle nikdo nikdy neřekl. Já si myslím, že jsem jediný týpek ze Stalina, který někdy vyjel na váš beton, protože byl v Brně. Tak doufám, že tam bylo víc lidí, ale já jsem to stejně jako nemyslel konkrétně na lidi ze Stalina, ale... Ne, ale chápu, když se řekne Stalin, tak si představím taková ta
ten čistý skateboarding, a takový to hezký povrch. Všechno, i ten styl jasně. A všechno, zatímco tohle je pravý opak toho stalinství, který já mám taky rád. Ale patří to do jedné prostě skupiny, no. Do jedné kategorie. Vlastně Stalin je taky DIY, že? Takže v pohodě. A je super v tom skateboardingu, že si každý může najít ten svůj způsob. Třeba u fotbalu to je těžký, prostě můžeš kopat jenom jedním způsobem do balónu. Můžeš spoustu způsobů kopat do balónu, ne? No tak jako jo. Nártem, bodlem. Jo, ale jsou asi 4, 5. No moc jich nebude. Patička. Víc částí ta noha nemá. Jsem právě. Jsem to řekl taky Ronaldinho, nebo Ronaldinho? Ten by mi to řekl nohou. By dělal kopačku. Hele, tak se dostáváme k našemu kolečku. Kde? Tady je. Už. Přání se, jak to je utáhlý. Takhle vlastně to musíš utáhnout. I ty. Máš na to hrozně málo času. Musím zkusit, jak je to utažený. Můžeš to zkusit. Hodně je to utažený. Je to hafou. Takže to sundám z toho, ale dám to a dáš to sem v co nejrychlejším časovém horizontu. Jaký je nejhorší horizontu. Čas? Nejhorší čas je David Horvát 56 hodin, teda 56 minut. Teda 56 sekund 26 setin. Pardon. Jednotky. No, to mi nikdy nešlo. A první je Mirek Kvapil s 25 sekundama a 44 setinama. Se minule stal vlastně prvním, zvítězil po dlouhé době. No, minule, chceš... předminule, protože mezi tím určitě ještě někdo bude. Klidně si to... Jo, tady hafo lidí, 25 vlastně. 24. Hele, jsi ready? Můžeš? Tak jo. Vidím tu ruku pod to. Nemám na to šáhu, dokud mě řekneš. Přesně. 3, 2, 1, teď. 2-1, teď je prostě nejvtipnější start. Mohl jsem si usušit ruce předtím, se tady potím. To jsi mohl říct, já bych ti podal tady naši velkou roli u brousku, kterou tomu koupil. Takže se soustředím na to, abych to správně zmáčkal. To je 32 sekund, přesně. No. Milý Romane. Seš před svým prvním tým manažerem Vaškem Putem a před pořadatelem Mystic Skate Cupu Tomášem Rejmanem. Mohl by to spočítat, kolikáte, ale to nedám teďka takhle z hlavy. Takže nic moc, bro, prostě, no. Ale je to top 25. Cože? Top 25 to je, ne? Top 26 už teď. Teď už, jo, top 26. Hele, buď a nebo. Braník nebo Plzeň? Teď už radši dobrá Plzeň, ale byly časy, kdy to byl určitě ten Braník. Když jsme třeba dostali pár plat Braníků, když jsme jeli s klukama do Švýcarska, tak určitě dobrý Braník. Jako od koho jste to dostali? Od Braníku. Fakt? Vám dal Braník pivo? Kluci jak byli takový zdatný, tentokrát asi zásluha Miloše, tak normálně napsal do Braníku, že jedeme jakoby na trip a že z toho bude prostě výstup mediální. Aha. Velký mediální výstup. A oni, jo, v pohodě, tak tady máte pivo, kluci. Tak jsme vyzvedli plata Braníku v pivovaru a... Můžeš sportovce podporovat prostě tady škopkama, jako to je normální. Je to divný, jo. Teď už bys mě samozřejmě nesouhlasil. Měkký kola nebo tvrdý kola? Tvrdý kola. Pátek večer s knihou nebo s drinkem? Třetí možnost není, bro. Tak ten drink, no. Pivo nebo míchaný drink? Dobrá ta Plzeň, jak jsme říkali. Beton nebo nový asfalt? Jak jde? Ale beton. Auto nebo motorka? Na motorku nemám papíry. To si udělej, ne? Tak až si je udělám, tak motorka, ale zatím auto. Posilovna nebo doma s činkama? Já jsem zjistil teďka kvůli těm rehabilitacím, že já doma nejsem schopný cvičit. A zároveň teďka od té doby, co jsem skončil ty rehabilitace, tak nejsem schopný se přihlásit do nějaký posilovny. Takže asi doma s činkama to skončí zase. To máš problém. Seriál nebo film? Tyjo, teďka je tak málo dobrých filmů. No, dobrých filmů je dost, ale málo času možná na film.
A zase seriály mají strašně moc sérií. Ježíš, tak zase nad tím, tak ne to. To... Tak jsou to hrozně složitý otázky. Jako jo, tato je dost sofistikovaná. No. Jsem si dal záležet. Jsem vymýšlel asi tak 4 sekundy. Teď všechno už mi odpověděl. Jako, aha, aha. Už jsme to nechali. Hele, skejtovat na Stalinu nebo pít na baru pod Stalinem? No, už se těším, až budu moc normálně skejtovat na Stalinu, takže určitě skejtovat na Stalinu. Kulečník nebo... Kulečník nebo fotbálek? Já mám rád kulečník. A je to nebo nádražka? A je to mají kulečník. Co? A je to mají kulečník. No a v nádražce ne? Mm. Jo takhle, teď mi to došlo. Pardon, já se omlouvám posluchačům. Asi poposednu. Dobrý. Štvanice nebo Strašnice? No teď už určitě Štvanice. Tenkrát to byly 100% Strašnice. Teď Strašnice. Se mi to plete. Jak to takový podobný. Štvanice, Strašnice. No tam se štvou, tam se straší. Rádius nebo Bank? Rádius. Rusko nebo Čína? NATO. Jsi zabil. Eda Alina nebo Petr Horvát? Já nevím, jak to říkal Pašík, nebo jak to bylo, tak to začínala ta Praha. No. Já myslel, že jste dva a vy jste jeden. Co tam říká Pašík? Je to tam něco takového, ne? Čau, čau, slyšel jsem, no, že tady si o nás dvou říká, že prý jsme jeden. Ale teďka nevím, který kde je který. Jako, jo, to je ale taky, že berem. Ty jsi Pír? Ed? OK, jo. Metallica nebo Iron Maiden? Iron Maiden. Transworld magazín nebo Thrasher magazín? Thrasher. Skate video nebo skate časák? Video. Darkstar nebo Darkslide? Darkslide. Píchnutí od komára nebo kousnutí od mravence? Mravenec, komáři zabijou nejvíc lidí na planetě. Fakt? To jsou číslo jedna. Ne, člověk je číslo jedna, komár je dvojka. Léto na pláži nebo zima na sjezdovce? Teď se těším na zimu na sjezdovce. A na čem jezdíš? Na snowboardu. A doufám, že se na něm projedu z ortézu. No tak jdeme dál. Zahradničení nebo úklid bytu? Jako skoro nezahradničím, tak si vyberu to zahradničení. A to jsem asi alergický na všechny ty pily a trávy a tohle. No to potřebuješ zahradu, ale hlavně k tomu. No právě. Tak zahradničení, jo dobrý. Xbox nebo PlayStation? Asi ani jedno. Brečet do kapesníku nebo brečet na sociálních sítích? Do kapesníku. To čo? Do kapesníku. Do kapesníku. Tak, to je všechno z buď a nebo. Prosím tě, tady ještě ptáci na střeše si o tobě cvrdlikají, že prý máš poker face. To máš, takový neutrální obličej, není poznat, jako jestli se máš radost nebo smutek v obličeji. Můžeš tady divákům prostě ukázat, že máš i úsměv a nebo naopak neúsměv? Teď se třeba smál jako. No právě, já jsem si, že už jsem teď jako ukázal, se podíval, jako, že nechceš ubodat. A takže mě trochu mrzí, že jsem se teda jako nehlídal víc. No. Jako, teď že se smál moc, jo? To mě trochu mrzí. No teď už to ze mě jako, já nevím, no. Jo, teď už prostě smutek. Teď jsi mi úplně nepomohl. Tak a dnešní den má Roman narozeniny. Jej. Nevím, kolik mu je, ale máme pro ně připravený dárek. Tohle je krmení pro špačky a tohle je krmení pro nešpačky. Tak já ti přeju hodně štěstí a zdraví. Moc děkuju. Hodně úspěchů, jak v profesním, tak v soukromém životě. Hodně lásky, štěstí, peněz a tak dále. Tak. Začneme to? To si děbneme pak. Teď se rozloučíme s divákama. Kdybys měl nějaký motto na závěr, nebo pozdrav, nebo někoho poslat k šípku, tak máš teď jedinečnou možnost. Tak jo. Tak já se loučím s divákama. Do téhle kamery se loučím s divákama a rád bych řekl něco závěrem. Já tím moc děkuju, Romane. Díky Romanovi za vyčerpávající odpověď na poslední otázku a tohle už je konec první části. Prodlouženou verzi samozřejmě najdete na herohero.co/podcast Skate Shop, kde se dozvíte víc o legendární značce Loger.
o tom, jak si vyřezat cruiser, nebo co má Roman společného se seriálem Twin Peaks. Díky moc, že jste se dokoukali až sem samozřejmě. A že nás sledujete. Dejte nám odběr, dejte nám like. Budeme moc rádi. Zatím se mějte pokerfejsově, jako tady Roman. A díky, čau. V tom skateboardingu asi vždycky bylo, že si lidi mají potřebu zakládat nějaký takovýhle skupinky. To byl velký gang. T-bag zní fakt jako blbě. A jo, tak to dává smysl. Takže náš největší zisk bylo to, že jsme zaplatili tu přímočárku a nic víc z toho nikdy nebylo. Tak to prostě věří uklíčem, to je jasný. Ale jakož v té době nic nebylo, tak to bylo levnější než nic, no. A už nic neplánujete? Tak stejně šáhnu, potom viděl jsi Twin Peaks, neviděl jsi Twin Peaks, podívej se na Twin Peaks. To je tak nějaký jako uchylný, ne? Něco jako jo, nemáš to doma? Mě diagnostikovali už na základní škole dvě základní poruchy. A přešel z Jordan? No, žralok ti neutrhne křížový vazy třeba. Počkej, noční prohlídka džungle, co to je, to jako se chcou zbavit turistů, nebo? Tak jsme šli do obchoďáku a přespali jsme prostě v podchodu ve obchoďáku. Takže to je takovýhle hovada, jo? Mohl jsem odpovědět takhle stručně, nevím, proč jsem to neudělal. Když tak si to přetočte a puste znova.